Tady je Tomáš Holčík z ASUS, jsme na stánku Intelu a budeme se věnovat počítači Dell XPS 11. Už známe trošku Dell XPS 12, to je ten, který má takto překvapitelný displej. To už není novinka. 11 je už spíše jiného ražení. Ta nemá přetočný displej, ale funguje jako Lenovo Yoga. Můžete ji tedy takto přetočit a používat potom jako tablet. Co je ale tady také takovou inovací, je tady klávesnice. Ta totiž není mechanická, je to skutečně jenom folie dotyková, po které takto už píšete, ale musíte trošku více tlačit, protože ta zpětná odezva tady opravdu téměř žádná není a nestačí se jenom klávesy zlehka dotknout, musíte do klávesy uhodit. Díky tomu, ale ta klávesnice se nemá šanci nějakým způsobem ušpinit. Můžete ji polítnicí, neuškodí, protože tady nejsou žádné mechanické části. Na to první psaní, ale to není zrovna moc pohodlné. Vypadá to jako příliš mnoho kompromisů. Zase ale na druhou stranu díky tomu je ten notebook velmi štíhlý, to základní tělo je jen o málo tlustší než USB konektor, takže Dell XPS 11 vypadá velmi štíhle, elegantně, ale tím kompromisem tady určitě bude klávesnice a uvidíme, jak si to poradí v nějakém delším testování, jestli s tím budeme dále spokojeni. But it's not going